Takže vás tady vítáme u našeho takového pilotního videa na našem kanále. Samozřejmě za kamerou je zbytek našeho týmu. A v dnešním videu se tak nějak jako podíváme na naše takový jako rodný město Beroun. Vlastně budeme se tady zabývat takovou tou historickou částí, která bude takhle přes den. A potom ve večerních hodinách se podíváme na takovou tu víc mýtickou neboli mytologickou, protože tady v Berouně je spousta takových jako zvláštních jako záhadíšek, ať už od skřítků po bílý paní a další takovýhle jako zjevy. Teď nemyslím tady jako místní občany. Teď my se tady zrovna nacházíme u berounských hradeb, takže to tady nějak projdeme a povíme si k tomu víc. Takže jdeme na cestu. Pink. Teď mi řekl, že bych se tam šel podívat tady. Tam u té vody, jak je tam prostě záběr na... Kámo, to tam milu, už tady, no nic radši. Tady je ta výstavní síňovna, to tady není teda otevřený jako furt. Nejsem si teď jistý v jakém období, ale myslím, že to bude někdy nějaký jaro nebo něco takového. A vlastně tady je taková jako malá výstavní síň, vždycky tam nějaký jako obrazy nebo tohleto. Jako to tady akorát po rekonstrukci. Takže si tak... Jo. To je ono. Tady to je znak těch kameníků, který to vlastně v té době dělali. Tak to je hustý. Ale to tam máš to vlastně jeden. Tady nahoře. A tady taky. Můžeš to, když se vytáhnout klidně, jestli chceš. No, je tam spousta. Je, to jsem se nikdy nevšiml. Vlastně ty kameníci, co to tady dělali, tak měli vlastně svoji značku, aby se poznalo, kdo to dělal. A kameníci vlastně potom později by měli patřit do něčeho, jako je zednářská lóže v České republice. No. To. Yes, ready. Takže my se vlastně nacházíme teď v další části berounských hradeb. Vypadá to tady dost podobně jak předtím, ale nenechte se zmást, není to samé místo, i kdyby se to tak mohlo zdát. To tady vlastně, myslím si, něco řekli o Skřítkovi Klepáčkovi, který je tady taková asi nejznámější postavička berounská. Své jméno Klepáček získal z toho, že když vlastně tady v Berouně se děly nějaké nepoctivosti, někdo někoho šidil, a bylo to tam psáno spíš jako v té úřední oblasti, tak vlastně se projevoval tím, že klepal různě na zeď, dělal takovýhle jako šprýmy, na nějaký dělal pranky a vlastně tím dával najevo, že tam někdo jako něco dělá, co by úplně neměl. To je tabák, to ani nevím třeba. Tam bude HCčko. Myslíš? Jo. To? Tu se tam podívat, Jo. To je otevřeno. Vypadáš jak úplně turista, kámo. Já. Tak Vietnamec, ještě musíš FaceTimeovat s někým. Teda si No racist. Mítný do kyblíčku. No. Že pustili kyblíček. Oni tam nasypali lováky a bylo to nahoru, aby tady nikdo nemusel být. To je i tam dole, že? Ale já myslím, že to je... Třeba to je univerzální. To byl záchod, vole. To byl staročeský záchod. Takže prostě tady ti ho ten vozejk a bude si tam udělat ako, vole. Takže to je jako... To je jaký ilustrační záběr, jako Jo, třeba. bych to, vole. No. Teď se přesouváme od Horní brány a jdeme se podívat ke kostelu svatého Jakuba. Uvidíme, co nás tady čeká a nemine. Kostelos. Yes. To je po levé straně ten murový sloup. Nevím. Hoď. 1681. Ty očkej. 1680 byl ten mor, postavili ho 1681.
byl postaven teda v roce 1681 na památku obětí moru, který řádil ve městě v roce 1680. Na stěnách kaplice jsou zakreslené obrazy Panny Marie, svatého Václava, svatého Jana Nepomuckého a svaté Ludmily z roku 1936. Na 4 den? No, půlnoční, no. Ale od 6 mše? Dneska. Jo. Dáme mši. Dáme mši? Dáme mši. Mám teda mluvit já. Ale dneska je bylo sobota. Do p***y. Co si říká? Ne, to bylo včera, vole. A ty dveře jak jsou úplně malinkatý, ne? Josie, pojď se postavit k těm dveřím. Si dokážeme představit, vole. Tohle to je, dobře, Josie musíme říct, že není teda normálního vzrůstu. Však nejsem dost tak vysoký. Teď brodíme sněhem, ty vole. Já ne, já se brodím řečku. Bílá nemoc, ty vole. Sejten. Čapek. Nebo Landa. Bílý jezdec. Super. Já upozorňuji. Little bit, freeze takzvané. Prostě je to kámo za komplex, to je to vždycky bylo rozpadlý. Prostě nic. Pohodě, Michale, pohodě. Co je? Jo, to je ready? Jako tady může mít zkrátkou do toho kopce, víš co? Já si myslím, že jo. Dáme to? Ready? Jo. Chyť se tady za ten šroub. Co? Nazdar. Že tady už to někdo šel před náma. Jo, určitě no. Ale to je ready, Jo, hrozně ready. No, výborně. Kámo, asi už si říkáme spolu práce, víš co? Já si mám čeho chytit, ty nebyle. Já si hovor, jak jsi z přirozený prostředí. No já se fakt Počkej, já tě chytnu, vole. No. Hlavně teď nesleď, píč. Krásná práce. Krávo. Se dá obejít, jo. Tady to úplně tvrdý, ten Je to tvrdý, jo. Yes. Voz výpravoz. Raketou nám... Raketou, no. Ty krávo, hala, sněhuláci. No jo. Protože já se takhle prásil do kávy, že by to najídal do ksichtu, že jo? Dobrý, jo. Jo, ne. To si jako osvěžovat. Refreshing. Tak, přesně. 4 čuníci, vole. A jaký ty máš, Michal, ty máš ten barák z slámy, nebo jaký ty máš? Já nevím, z čeho byli. Měl jsi slámy, cihlovej a potom ze sádro kartonu. Tak já měl sádro. Rozhledna bude asi zavřená, co? Cože? Rozhledna. To asi ono. Nahoru to bude v pohodě, dolů to bude hodně. No dolů pojedeme, vole. Dolů to jenom s krátkou. Kámo, to je hotovo. To je hotovo, kámo. To je už takový. To je ono, to je hustý. To je další, asi stojí to. Promo jako kámo. Takže nacházíme se teď na Městské hoře, konkrétně teď jsme tady na Berounské rozhledně, kde tady máme vlastně výhled úplně na celý Beroun, je to tady fakt hezký. Tamhle v těch místech, tam je kaplička Panny Marie Bolestné, je tam taková studánka a ten pramen z ní by měl být údajně léčivý. Tam byl nějaký pocestný, který si tam měl zraněný nějak bok a umýval si ho v tom pramenu a za chvíli vlastně už se mu ta rána zahojila. No a vlastně podle té legendy to měl být právě svatý Ivan Ze svatýho Jána.
A teď si můžeme přesunout tady na druhou stranu. Tady jsou hezky vidět obě dvě brány. Jak vlastně plzeňská, která je blíž k nám, tak pak dole ta pražská. Hned vedle toho je vlastně radnice, ve který sídlí ten klepáček. A vlastně tamhle po pravé straně tam je vlastně Tetín, kde byla vlastně zabita svatá Ludmila. Že to jako úplně... Že jo. 46 tam nenarveš. Děkujeme. Naschle. Tak tady vlastně, jak jsme říkali o Ivanovi, tak tady je svatý Jan pod skalou. Tam má mít svatý Ivan svůj pramen. Tady Tetín s Ludmilou. A vlastně, kde byla tata? Co myslíš? Tady je na Ptáku, tam se taky určitě někdy podíváme. O tu kapličku, já nevidím. U Studánky, ano, tady je ta kaplička. Bolestný Panny Marie. Já to dělám tak sválně, víš co? Ale já to dělám pro content, tak jsem herec, tak No tak hoši bacha, vemte to někdo. Tady je princezna zíčkanej. Pohodičko, Tak bovoráku nemám vyřívaný srdečky, budu vrátit, vole. Vedeč. Nacházíme se tady u Pražské brány, ležící na Královské stezce, spojující Prahu, Karlštejn a pak Beroun. Sloužila k vybírání mýtného pro vstup do města, hlavně pro kočovníky a ty obchodníky, mířící právě přes Brod, který se nachází pár set metrů před touto bránou. Bohužel ale tuto bránu a toto město v první polovině 15. století dobyli husité a brána pak byla bez využití. Což teda možná není pravda, ale to nevadí. Městě bylo asi 30 let nebo to možná nějakou dobu bylo opuštěný a pak až začalo zase jako se nějak rozjíždět. Po návratu obyvatel do města, po vydrancování husity, sloužila tato věž jako vězení. V době první republiky tato věž ale chátrala a vypadala na zbourání, ale podařilo se ji zachránit a zrekonstruovat do původního stavu. Využiju tady našeho zrcadlového obrazu v okně. Tak Jendo, co budeme dělat teď v noci? Takže teď se teda půjdeme podívat na ty místa, které jsme byli přes den, ale podíváme se na ně teď trošku z jiný perspektivy, než z té historický. To berou úplně. Tady to jsem to kámo, jste nevěděl, ty vole. Já jsem třeba 5 let neměl. Jedna funny vsuvka, tady to zlatnictví, zlatostříbro bylo asi v roce 2012 na Nově, protože ho vykradli. Let's go. Jo. Skřípala jsem si vlasy do pundy. Skvělý. Nacházíme se aktuálně před budovou Muzea českého kresu, který byl dřív Jenštejnský dům. A vlastně k tomuhle místu se váže taková legenda, že vlastně žena, která žila v tomhle domě, tak vyslechla nějakou vizi, nějaký proroctví od nějaký věštkyně. Zněla nějakým takovým způsobem, že její děti by se měly do ruka utopit. Tak ona vlastně nakázala svým dětem, ať se drží od vody dál, ale poslední vlastně den roka tak se v tomhle domě slavily velké slavnosti a v domě byl takový ruch. Načež vlastně ta matka těch 2 dětí tak vlastně přikázala svý služce, ať skočí do sklepa pro pivo. Tak když tam šla, tak si nevšimla, že za ní vklouzly obě 2 děti. A vzhledem k tomu, že to nevěděla, tak když z toho sklepu potom odcházela, tak tam zamkla. Ty děti tam zůstaly obě 2 ve tmě. Jak vlastně neviděli, tak omylem přepadly vlastně přes studnu dovnitř do ní a utopili se.
ta služka, která tam ty děti omylem zamkla, tak jí nechali popravit a traduje se, že poslední den v roce na vlastně připomínku této události tady bloudí s klíčema jako bílá paní. My se přesouváme teď asi na nejrušnější nebo mytologicky nejvýznamnější lokaci, asi. Měl by to být kostel svatého Jakuba, kde jsou vlastně asi nejděsivější legendy. Třeba jako teďkon my, když nás nejde vidět. Ne, celý rampou. Počkej, tady je byl. Tady máš to. Dobrý. Já si myslím, že budeme moct udělat asi celou kompilaci toho, jak si nerozbídeš. To. Kolik to má kalorií, prosím tě, mi řekni. Ale tohle jakoby, teď právě se v objemu tak můžu dávat, ale jinak jedu jakoby čistě na vzduchu právě. Ale to by mělo být prý až někdy ve 2 ráno. Ne, počkej. Svítí se jenom nahoře, ale je to vidět i dole. Je to f? Tady z toho, když se takhle podíváš, tak ti svítí jenom ten jeden svatý uprostřed. Vidíš to? No. Je to f? Ale je divný, že to bliká takhle, ty vole. No to ano, jakože... Se nám píče rozsvítí kostel, vole, teď světla, jako? Nebo? Takže přesunuli jsme se teď od vlastně muzea a.k.a. Jenštejnského domu tady k kostelu svatého Jakuba, ke kterému se váže taková zajímavá legenda. A ta vlastně jako je o tom, že v první adventní neděli, což je shodou okolností dneska, by se tu ve 2 hodiny ráno měla vlastně odehrávat taková jako scenérie toho, že poslední vlastně zemřelý kněz by tady měl sloužit mši vlastně jakoby duchům a z těch vlastně jako z oken by měl být vidět jako postavy, které tam chodí se svícemi v rukou. My jsme to odehráli ve 2 ráno a zatím jsme tady nic úplně paranormálního neviděli. Máme tady závěr videa a jsme tady u kostela svatého Jakuba, kde jsme byli vlastně dopoledne a dneska tady končíme. Je to první zastávka a ne určitě poslední v Berouně. Očekávali jsme tady asi možná nejvíc paranormálních jako věcí a jevů. Něco se stalo, jak jste viděli, ale taky se to hnedka v zápětí vysvětlilo. Naproti baráku blbnou akorát žárovky, takže taky asi nic normálního. Ale o tom to je, my jsme tady jenom proto, aby jsme vařili ty vole všechno a kohokoliv na nějakých umělých kravinách, ale říct si něco normálního a vysvětlit to hlavně. Tak čus.